padni odsud. Napětí mezi rodinnými klany roste. Riskantní láska mladých milenců. Kletba potopené galeony. Druhý díl. Chcem, aby se stala! Maxine! A už ne! Na Nově. Všechno začalo podělanými schody a mrtvým psem ve sklepě. Tady byl celý svět. Byli tady z Londýna, tady byli tady z Norska, tady byli. Sousedský spor pak začali řešit politici celého světa. Ty opuštěný domy slouží taky jako WC. Jo, a tady mi to teda žádná zeď nevyřeší. Zeď v Ústí nad Labem. Jak se žije na obou jejich stranách. Na vlastní oči. 2. únorové úterý vám v našem pánském klubu nabídneme tvrdé tajboxerské pěsti střebíčského večera bojovníků. Vedle 4 zápasů s výhradně českým zastoupením se můžete těšit také na 2 souboje našich Solanďany, které bezesporu patřily k ozdobám večera. Takže nezapomeňte, v úterý 9. února ve 23.05 pánský klub na Nově. Jenom Story vám otevře dveře do světa známých lidí. Chcete přežít a nevíte jak? To vám řekne Halina Pavlovská v nové rubrice Banánové rybičky. Představí vám 20 nejošklivějších a nejbohatších světových hvězd a taky se dozvíte, co zachránilo Dášu Havlovou před nezdarem u talentových zkoušek na herectví. Story vás nikdy nesklame. Kupte si to. Ekonomové hovoří jasně. Úspěšný může být jenom ten, kdo dokáže pracovat s minimálními náklady. Já o tom vím svoje. Proto mám Ford Transit. Nejspolehlivější auto s nízkými provozními náklady. Prostorný, rychlý, za rozumnou cenu. A nyní i s ročním havarijním pojištěním zdarma. Podnikání je běh na dlouhou trať a člověk nesmí nikdy přestat počítat. Ford Transit. Nejprodávanější užitkový vůz ve své třídě u nás i v Evropě. Naše drahá pračka se rozbila. I přesto, že má žena používá prací prášek spolu se změkčovačem vody. Podívejte se. Ano, já vím. Proto, abyste dosáhl nejlepší ochrany pračky, používejte spolu s pracím práškem Calgon. Na rozdíl od některých změkčovačů vody, Calgon funguje s každým pracím práškem a proto chrání před nebezpečným vodním kamenem. Není náhodou, že 12 vedoucích výrobců praček doporučuje Calgon. Dlouhý život pro vaši pračku, váš Calgon. Při mém povolání je stres a spěch na denním pořádku. A proto jim Bio od Danone. Obsahuje Bifidus Aktiv, unikátní kultury, jež obnovují přirozenou bifidogenní mikroflóru, kterou jsme měli jako děti. Alespoň jedno bio denně. Bio obnovuje vnitřní rovnováhu.